Zdar lidi, vidíte u dalšího blogu a dneska teďka momentálně máme za 5 minut 2 ráno. Nevím, proč mě to napadlo natáčet zrovna teďka. Nevím, prostě nemůžu usnout, protože jsem si dneska dala 2 kafe a pak jsem si dala ještě enerďák. Nečekala jsem, že to vydrží takhle dlouho, ale teďka takhle ležím, už jakože usínám a najednou hele, natočíme video. Tak proč ne, že jo? A já mu ukážu svého malého bráchu, našeho malého Filipka. Tady ho máte, to je náš Filipek. Zlobidlo. Ne, on je hodnej. Spinká tady si. Tak já jsem se na to rozhodla natočit vlog teďka v noci, protože mě napadlo téma, tak se říkám, tak to natočíš a moje teďkajší téma bude, že moje setkání s českým prezidentem, jo, s naším prezidentem českým. To si pamatuju, teďka byl u nás tady v Chocni, byl asi 2-3 měsíce nazpátek a to bylo jako fakt hodně takový vážně, že to bylo docela jako, že fakt jsem ho viděla a úplně stála jsem od něj asi metr. A říkám, bylo super, ne? A máma tam se mnou byla taky. A já jsem na to dostala speciální volno ve škole. Tak jsem dostala náš pan mistr, my jsme měli akorát praxe a náš pan mistr říká, tak si dostala prezidentský volno. A říkám, fajn, tak skvělý, jsem šel domů úplně na pohodu. Tak jsem přišla jsem domů a úplně, víš co, mámou, poblečená. Říkám, jo, fajn, super. Tak jsme přišli na to náměstí, teďka tam fakt jako bylo jí strašně docela, jakože fakt jako moc. Úplně všichni tam čekali, ne, a najednou prostě jako čekám, a najednou přijela Škodovka a z ní vystoupil jako Zeman a moje máma úplně ticho bylo. A nebo moje máma spustila, ježiš, pane bože, už je tady, pane bože, to je hustý. A všichni byli ticho a já teďka jako úplně, tak máma vedle mě stála jako úplně, že já tu paní neznám. No a pak jsem jako říkám, mama, ale to nemůžeš takhle řovat, jako oni, víš, tady lidi jsou, se na tebe dívají, víš, a počkej, takový ti dvoubojci. A tak pak se jako uklidnila. Ale vážně, no na to, že byl tady a že tam bylo docela dost lidí, čekala jsem na to, jakože fakt, že budou lidi třeba tleskat, nebo já nevím, nebo že třeba fakt hodně to, jako jo, lidi tleskali, ale že nebylo tam takový, že fakt silný ovace, vůbec ne, ale tak oni se dělají lidi na takový 2 tábory, že jo, na ty Češi, že máme ho rádi a nemáme ho rádi. Já osobně jo, mě ten člověk nevadí. Slyšela jsem nějaký věci o něm, ale nevím, jestli to mám věřit, nebo ne, nebo jo, nebo ne. Ale mě ten člověk vlastně nevadí. A nemyslím si, jako, že je špatný prezident, jo. Jo, sem tam z něho padají fakt jako kraviny, ale jinak někdy má taky dobrý rozhodnutí. Ale já se do politiky nemíchám, mě politika vůbec nezajímá, že politika je plná korupce a vůbec jako, víte, že lidi si říkají, fajn, tak je tady demokracie a svoboda slova a jo, a chceme tady mír a přitom je to tady úplně jinak a prostě úplně se cítíte, jako kolikrát z některý, prostě se cítíte diskriminovaně, jo. Fakt tady není tady prostě rovnoprávnost. Ta rovnoprávnost vlastně není nikde. Ale to je jedno, to je mimo, to je vlastně už hluboké zamyšlení. Takže já vám děkuji, že jste se na tohle videjko podívali. Já vím, že jsem trošku cvok, že točím. Teďka momentálně jsou přesně 2 ráno. A já vím, že jsem cvok, že točím teďka takhle brzo ráno, jakože v noci. Vlastně dneska mám svátek, přesně. Dneska je 14. července. Dneska je Karolíny, super. Trošku opijem. Ne, dělám si kozej, ne, já nepiju. Trošku. A tak já vám děkuji, že jste se na to videjko podívali a děkuji za každý odběr a za každý like a fakt děkuji, že mě podporujete a třeba zase někdy příště.